Takže my tady připravujeme praktické učiliště pro nástrojaře prvních a druhých ročníků zatím. Začínáme v pondělí 11. června. V úterý 12. bude den D, kdy budeme podepisovat memorandum. Připravili jsme učiliště, připravili jsme pracoviště. Tady bude si mistr. Společnost Izolit Bravo již léta provádí pravidelné technické kroužky pro žáky 6. až 9. tříd druhých stupňů základních škol. Provádíme odborné praxe, praxe pro žáky, pro studenty. Máme na to patřičné vybavení, prostory. Principem celé akce je to, že žáci uvidí praktické věci. Uvidí, jak se forma rodí, jak se forma vyrábí, jak se montuje. Tak jako za mnou, kde už je ta finální fáze, kde se forma leští. Tady vidíme například rozebranou formu, na tom ty studenti a žáci uvidí, jaký díl je k čemu potřeba a když ho vyrábí, že je užitečný a prospěšný. A o tom to je. Velkým přínosem bude to, že uvidí skutečné profesionály, jak pracují, jak své vzory, kterým budou příkladem a že se od nich toho hodně naučí. Tak tady za mnou jsou třeba opravy forem. Tady budou moci vidět, co se na formách pokazí a co je třeba zlepšit už při výrobě. Takže se těšíme, že ty věci budou fungovat a jsme pyšní na to, že můžeme něco udělat pro budoucnost řemesla. Protože řemeslo má zlaté dno.